pánové, vlastně měl bych vás mírným spožděním přivítám na dnešním semináři spojeném s workshopem s názvem Agronomická fakulta Mendelovy univerzity řeší projekty operačního programu vzdělávání pro konkurenceschopnost. Tento seminář je organizován v rámci projektu Excelence doktorského studia na Agronomické fakultě Mendelovy univerzity pro navazující evropskou vědecko-výzkumnou kariéru, který je vyšel v rámci stejného programu a je samozřejmě spolufinancován z Evropského sociálního fondu a státního rozpočtu České republiky. Důvodem organizace tohoto semináře bylo to, že Agronomická fakulta je poměrně úspěšná při podávání projektů tohoto programu. Celou řadu projektů jsme začali řešit v letošním roce. Další již tedy schválené projekty se začnou řešit v letošním roce. Seminář Agronomická fakulta řeší projekty operačního programu vzdělávání pro konkurenceschopnost měl za cíl seznámit akademické pracovníky a studenty doktorského studia, zejména s aktivitami jednotlivých projektů, které se řeší na fakultě a mají dopad právě na doktorandy a akademické pracovníky v jejich aktivitách. V úvodu semináře vystoupila manažerka Fakulty pro vědu a výzkum, paní doktorka Šárka Dvořáková, se statistickými údaji od roku 2009, které se týkají těchto projektů. U nás je téměř absence projektů z výzvy 2.2, která se tedy týká inovací studijních programů. Teď si myslím, že tady budou dva nové, co budou nabíhat, pan docent Skláranka a pan Čeril Vrtnický, ale jinak si myslím, že za celou tu dobu, co jsme podávali projekty, bohužel tady v této významné ose pro vysokoškolské vzdělávání úspěšní nejsme. Na fakultě je v současné době řešeno 25 projektů, kdy fakulta je v pozici jak koordinátora, tak partnera. V objemu v celkové částce přes 200 milionů korun. Na semináři vystoupilo 15 vystupujících, kteří jsou v pozici jak řešitelů, koordinátorů, tak jsou na pozici partnerů. Mezi hlavní aktivity všech těchto operačních programů patří jak biotechnologický výzkum, tak posílení spolupráce mezi jednotlivými institucemi v oboru zootechnika, rostlinná produkce, molekulární biologie a genetika a další. Doktoranty umožnili mladým, zejména mladým vědeckým pracovníkům. Pan profesor Břetislav Brzobohatý garantuje projekt týkající se zkvalitnění přípravy a personálního zabezpečení v oblasti biotechnologického výzkumu. Mezi hlavní aktivity projektu patří semináře, na které jsou zváni zahraniční odborníci. Tyto semináře jsou určeny pro doktorandy i akademické pracovníky. Dále jsou to jednotlivé biotechnologické aktivity v laboratoři, mezinárodní konference a stáže v zahraničí. Toho vzdělávacího procesu pryč strávili třeba nějakých pár let na mateřské dovolené, například u matek. Projekt pana doktora Zdeňka Havlíčka umožňuje studentům nastoupit na pracovní stáže v partnerských organizacích v oboru tedy zootechnika, například výjezd na největší ekologickou farmu v České republice, navštívit různé vzdělávací platformy v daném oboru. V Praze. V tomhletom je vždycky a všichni určitě za pravdu nejdůležitější vybrat si správný partnery, nejenom tak, aby tom s nimi mohli komunikovat, ale aby byli připraveni na tu evidenci a na to finanční zpracování, což je tam asi důležitý. Pan inženýr Martin Brtnický představil své dva projekty z oboru regenerace krajiny,
a druhý projekt v rámci inovací výuky předmětů, které souvisí s trvalou udržitelností krajiny v kontextu Evropské unie. Tyto projekty jsou významné, protože podporují relativně okrajovou problematiku řešenou na fakultě i v rámci výuky. Statečně, někteří už rovnou dávají do koše, ale většina lidí si myslí, že ty přednášky nebo ty informace, které se tam dostávají, mají smysl. Takže posílám. Ten projekt se jmenuje Vzdělávání a týmová spolupráce v oblastech regenerace krajiny intenzivně narušené činností. Tento projekt umožňuje výjezdy studentů do různých oblastí, jak České republiky, tak Evropy, kde mohou studovat narušenou krajinu a způsob práce a podpory pro její regeneraci. Druhý projekt, který má inovovat řadu předmětů, zasahuje nejenom agronomickou fakultu a tímto právě dává přesah přes celou univerzitu. Účastníků, kterým tedy, kdykoliv se vyhlásí jakákoliv akce, automaticky odchází informace o této pořádané akci. Čili koordinátorem jsem já a na tom projektu spolupracuje 5 garantujících aktivit a manažer projektu. Zajímavý projekt z oblasti mlékařství představil pan doktor Miroslav Júzl. Tento projekt připravil aktivity nejenom pro akademické pracovníky a doktorandy, ale i pro farmáře a širokou odbornou i laickou veřejnost. Mezi hlavní aktivity projektu patří jak vzdělávání pracovníků laboratoří, mlékáren, studentů, tak i farmářů v oboru, tedy výroby sýrů, zakysaných mléčných výrobků a podobně. Projekt si také dává za cíl popularizaci využití a zpracování produktů z mlékárenského průmyslu. Cíl byl spuštěn 1.10.2009 a bude končit 8. září letošního roku, takže také se pohybujeme v té části prvních projektů tady na fakultě. Pan doktor Tomáš Filipy představil projekt Copelia, kde hlavním koordinátorem je Výzkumný ústav veterinárního lékařství v Brně a tento projekt se týká vzdělávání v oborech tzv. Life Science, zejména molekulární biologie a genetiky. Se mě nazývá Copelia, to bylo trošičku srozumitelnější. Čili tento projekt je také řešen na multilaterální úrovni. Hlavním řešitelem je Výzkumný ústav veterinárního lékařství a jeho řešitelské pracoviště je potom tedy centrum MUVEL a partneři projektu jsou potom tři univerzity. Jedním z velkých partnerů je teda Mendelova univerzita, tedy naše univerzita, a řešitelským pracovištěm je pak CEJTEC Mendelu. Dále je to Masarykova univerzita a řešitelským pracovištěm je pak centrální řídící struktura projektu CEJTEC a v neposlední řadě veterinární a farmaceutická univerzita a zase CEJTEC VFU jako řídící orgán. Paní inženýrka Zuzana Trojáková představila projekt takzvaný postdoci neboli postdoktorandi v oboru biologických věd. Tento projekt zasahuje jak agronomickou, tak lesnickou i zahradnickou fakultu a měl by podporovat postdoktorantské výzkumné projekty, publikační činnost, pracovní studijní stáže. Je o projekt, kterém duchovním otcem je taky pan doktor Dylan Reinel. Oficiálně však v tomto projektu nefiguruje, v každém případě nám s tím hodně za začátku pomáhá, protože on je ten člověk, který o tom projektu ví nejvíc, takže se ho spolu s panem inženýrem Bezeským písali. Takže hovoríme o projektu postdoktorandi v obore biologických věd na Mendelu. Tento projekt, já jsem si všimla, že v letáčku je uvedený od 1. do 2012, v každém případě byla schválená zmena a je oštartovaný od 1.1.2012. Pan profesor Ladislav Havel představil dva projekty. První z nich Fitochem, který se týká mezioborové spolupráce v biologických a chemických oborech.
Koordinátorem tohoto projektu je Výzkumné centrum Morava v Olomouci. Zkoušíme a už zase nám mě čekají studenti, protože jsem to musel přerušit, protože máme nemocnost a zaneprázdněnost. Projekt TransBio Network má za cíl podporovat studenty v jejich pracovních stážích, výjezdech do zahraničí na výzkumné instituce právě v biologických, zejména rostlinných. Já to vezmu velmi zkrátka, protože tyto projekty teprve nabíjenou, takže nemusí mít moc prohloubky a navíc všechny takové ty obecné věci, to už jste zde slyšeli, jak jsem tedy zaznamenal několikrát řešení těch projektů, takže já bych vás jenom seznámil s tím opravdu nejzákladnějšími údaji. Je to projekt nazvaný Fitochem a kde spolupracujeme vlastně s Univerzitou Palackého, jak to jsou tam všech projekty, ve kterých se nějak angažují, spolupracujeme s Univerzitou Palackého a jenom zkrátka, ono se to vlastně opakuje. Pan docent Jiří Skládanka představil dva projekty, které budou v roce 2012 teprve začínat. První projekt se týká oblasti chovu skotu a spolupráce Mendelovy univerzity s různými institucemi v tomto oboru. Druhý projekt se týká inovace nového akreditovaného studijního oboru Všeobecné zemědělství v anglickém jazyce. Již dva roky běží na fakultě projekt Bionet Centrum, jehož manažerem je pan doktor Václav Trojan. Tento projekt má za cíl shromáždit přednášky z oboru biologických věd na speciální stránce, na speciálních webových stránkách a serveru. Tento projekt se koná v rámci spolupráce s Univerzitou Palackého v Olomouci. Mezi přednáškami jsou významní špičkoví vědci z oboru biologických věd. Pan doktor Petr Sláma představil nově začínající operační projekt posílení spolupráce v rámci výzkumu mastitid, čili projekt z oblasti chovu hospodářských zvířat. Členy týmu jsou významná pracoviště, která se tímto onemocněním zabývají. Projekt bude nabízet jak odborné přednášky s daným tématem, tak i rozšiřující praxe pro studenty doktorského studia, kteří budou moci v rámci těchto praxí si ověřit teoretické základy získané na přednáškách. V rámci projektu je nabízena i pracovní stáž na univerzitě v Thajsku. Pan inženýr Ivo Vyskočil představil projekt agronomické fakulty, který koordinuje inženýrka Šárka Hošková, partnerská síť agronomické fakulty s komerční sférou. Tento projekt je velice komplexní, zasahuje celou fakultu a má za cíl téměř 7 aktivit. Tyto aktivity jsou velmi široké, od zřízení tzv. Grantové kanceláře, což by měla být tedy podpora manažerů pro vědu a výzkum, přes tržiště pracovních příležitostí, vysílání studentů na pracovní stáže. Dále projekt zahrnuje certifikované jazykové a matematické vzdělávání pracovníků a doktorandů. Velmi významnou aktivitou tohoto projektu je podpora stáží studentů vyšších odborných škol na univerzitách a institucích věnovaných výzkumu a vývoji. Pan docent Radim Cerkal představil nově začínající projekt, který je věnován popularizaci vědy a výzkumu v oblasti transferu znalostí pro potravinářství, bioenergetiku a zemědělství. Tento projekt si klade za cíl podpořit stáže, semináře, kurzy a zahraniční stáže v daných oborech a také podpořit některé aktivity, které jsou tradiční na agronomické fakultě, zejména polní dny a mezinárodní studentskou konferenci Mendelnet. Do posledního roku řešení vchází i projekt Partnerská síť v oblasti speciálních plodin. Jehož cílem je vytvoření sítě
pracovišť, které se zabývají pěstováním, šlechtěním, zpracováním a výzkumem v oboru léčivých, aromatických a kořeninových rostlin a v příbuzných oborech. Mezi hlavní aktivity řadíme právě podporu stáží studentů Mendelovy univerzity na partnerských organizacích, kde se mohou naučit to, co jim nemůžeme teoreticky na univerzitě dát. Jako další aktivity projektu jsou takzvané polní dny věnované speciálním plodinám, například polní dny kmínu, lnu, konopí, polní dny keříčkových rajčat, bazalek, ale například jsou to i akce věnované kolekcím léčivých rostlin, jejich genovým zdrojům, takzvaný den včel, den česneku a podobně. Závěrem lze říci, že seminář splnil svůj úkol. Všichni vystupující aktivně informovali o aktivitách, které konají v rámci svých projektů, a nejenom akademičtí pracovníci, ale i doktorandi se mohli inspirovat pro svoje budoucí podávání projektů. Obecně lze říci, že operační programy vzdělávání pro konkurenceschopnost poskytují poměrně vysoký objem prostředků a agronomická fakulta, která disponuje v 25 projektech téměř 200 miliony korun, z nichž zhruba 30% činí osobní náklady, je na tomto poli velice aktivní. Mezi negativní stránky patří to, že nevyužíváme všechny osy vyhlašované v rámci operačních programů, ale na druhou stranu jsme velmi silní například v oblasti podpory partnerství a sítě, což dává Mendelově univerzitě a její agronomické fakultě dobré renomé mezi institucemi, jak v tuzemsku, tak v zahraničí, a to jak mezi zaměstnavateli našich studentů, tak i mezi výzkumnými institucemi. Projekty, které byly podávány na počátku vyhlašování výzev v roce 2009, byly, co se týče prostředků, maloobjemové. Nové projekty, vypisované v rámci operačního projektu vzdělávání pro konkurenceschopnost, již obsahují vysoké množství finančních prostředků a bývají velmi rozmanité a mají hodně aktivit. To klade vysoké nároky na realizační tým a na řízení projektů. Co je třeba však podotknout, je, že řada aktivit se v projektech velmi překrývá. Jedná se zejména o kurzy, jedná se o špičkové vědce, kteří přijíždí na fakultu, jedná se například o pracovní stáže studentů. Podávání projektů není řízeno centrálně, nicméně vzhledem ke končícím osám již nemá smysl tuto centralizaci za každou cenu udržovat. Ale je třeba si uvědomit, že finanční prostředky z těchto projektů by bylo potřeba využít co nejlépe.